Ahoj všichni, dneska vás zdravím u nového videa a nejsem tady sama, jsem tady s Maki. A to je dnešní trenérka naše. My pěk natáčím, tak on se absolutně nesoustředí. A jezdí dostihový koně. Takže oproti našim je to pro ně docela nezvyk. Poníci tady. Vole. A on mi dělá Já. Povolmu. Ona ho to brzo přejde, neboj. Tak, a jenom ho vyklučujeme. Furt jenom kusy, necháme ho, jo? Ono ho to přejde, tak. Ještě mu povol, otěž povol. Nedělej mi krtka, prosím. Tady, takhle ruce mi nedělej mi krtka, jo? Je to úplně k hovnu, nemá to žádný účinek a ani to nevypadá hezky. Tak, tady kolem mě změna směru, jo? Tak, hlavně velký oblouky, jo? Tedy kloužete. A jo, vlastně změna směra jsem věděl. Klidu, dobrý. Povol mu to otěž. Nepobízej ho tady. Já jsem moc toho, ale nemá tak. Vysává tak celou. Tak. Přejdi do kroku. Do kroku, jo? Tak, pochval ho, jo? Jo, už jsme něco dělali, tak musíš udržovat teďka snížnej krok. Zvídat si to. No, dobrý tady, dobrý. Klidu. Chodit hlavou nebo nechám, prostě on se může projevit na začátku toho tréninku, než jsme to měli zpracovat. Ať podle jeho chování můžeš ten trénink jako přizpůsobit, že prostě vidíš, že hele, dneska je nasranej, dneska mi šlape dobře. Tak, změň si směr, jakkoliv chceš, ale dělej velký oblouky, jo? Protože to klouže. Tak, ještě si zkrať otěž. Jenom ať se ho vezmeš na kontakt. Tak. A udělej kolem mě velký kruh, jo? Ty tu holeň a otěž, jo? Ale tohle tě možná nikdo neučí, ale kruh je vnější otěž. Cože? Kruh je přijete za mnou? Kruh je vnější otěž. Když jeď za mnou. Ať to máš jako fakt velký, jo? Taky čím větší kruh, tím to bude pro tebe jednodušší momentálně. Takže takhle. No, tady kolem těch překážek a takhle prostě za mnou, ale nejezdí až úplně prostě do zádu, jo? Jo. Jenom nějak jako velký kruh, ať se teďka klidně loudá, ať máš prostě čas. Jo, tak ono to vítá, jak na to vlastně bere, okay. Tady ta vnější holeň jde víc do zádu, ať si ho můžeš jakoby vytlačit. Tak, jo, nebát se toho. Ty to neumíš, on to neumí, i když on je kuň, on to umí samozřejmě. Tak jako nebát se toho. Měla bys to dělat po celou dobu, zkus se pak nějak snažit dělat nějak ten kruh, jo? Jo. Nějak jak ti to vyjde. A neboj se tu vnější ruku si položit klidně víc do zádu, ať máš pak jako napnutou, jo? A nebo si zkrát ještě trošku otěže. On moc nechápe, co po něm chceme, víš? To jakoby to je v pořádku. Tak. Postav si pěstí tady. Tak a teďka ti s tím zároveň fungujou ramena, který musíš točit dovnitř. Zároveň s tou pánví a jdou ti tam ty holeně. S tím, že já se podívám, jak to děláš zvenku, jo? Hele, vnější holeň bys měla mít jenom furt jakoby přiloženou, ať si ho držíš na tom kruhu. Aha. A
dělat nic v uvozovkách. Jde o to, že bys měla být schopná si toho koně tak podržet, že to nebude jako vidět. A bude to fakt proto lidi říkají, že na tom koni nic neděláš, protože to nejde vidět. Takže pravou nohou vůbec nepobízej, tu si nech jenom prostě trochu vzáděj s tou holení. No, on je z toho strašně zmatený, to je jako v pořádku, jo? A jenom si ho přiťukávej, ale ne pořád, jenom občas si ho přiťukni vnitřní nohou. On bude z toho hrozně zmatený. Ale jo, teďka ti hezky na to ustoupil, to bylo to hezky, on je zmatený, on moc neví co to. Krať si jenom vnější otěž, jo? Jenom o trošičku vnější otěž. Ta vnitřní musí být vždycky trochu delší než ta vnější, ať on se ti může správně vohnout, jo? Musíš mu dát ten prostor, ať on se ti tam může vohnout a opřít. Reagoval na to strašně krásně, jak by měl, jo? Že myslím, že tam možná nepodá nic vidět, takže jsem mu například to dělala tady. A ta kamera je tam. Takže to tam nemáš. Ale to bylo fakt hezký tady, jo? Změnit směr. Jo, teďka ho chvilku necháme odpočnout. Je fakt strašně hodná, to je. No, protože ty nedržkuješ na mě zpátky, takhle to je malý čísto, ne? Mám tady tak na svým věku. Tak na mě musíme jít usilovat rany a oni budou prostě jako nechci. Myslím, že bude vidět, jak mám to učit. To nedříva, že bych někdy to povedla. To tam je židlička malá v tom. To je jedno, mě to stačí takhle. A Tak to na mě jako družkoval a mysleli si, že se jako ani ve chvíli. když to budeš točit přední, tak to vyjde hezky na kruh. Jo. Jo, nějak přesně kolem, přesně, prostě nějak u té překážky, jo, to. Jo. Tak rovně se ten kruh udělej klidně krokem, kolečka 2, ať si najdeš jako trasu, trochu jinak kůň, já takhle. A ten, který to nezná, to si toho tak jako vykoukaný, to jako dělám. Jakože to není špatně, protože tohle je hezký tady, tohle je hezký. Trošku víc vnitřní hlaň dozadu, tak. Jo? Předěláš to, jak ti teďka už to vypadá, když si dala dozadu? Tak to je ono. To je ono. Tak a teďka jdeš chvilku rovně, tak mu zase úplně všechno povol, jo? Cítila jsi to? Jo. Dobře? A jenom si postavila o 5 cm. Tak, nedělej mi krka. Tak. Trošku víc dozadu. A vytukej. Vnější vytukává. Dobrý, docela dobrý. Ona v tom kuse je to těžší, samozřejmě čím rychleji jedeš, tím je to složitější, všechno rychlejší, musíš mít mnohem rychlejší reakce a tak. A jakoby. Tak, vnitřní noha dozadu, holeň dozadu, tak. A vyťukej vnější. Dobrý. Tak, a když se mu klidně povol. Takže nebude, takže nebude. Já se nebojím. Co dá? No? Tak, hezký. Tak, koukej na to tam. Pojď se na krk. Nevadí, pohodě. Tak, ruce na krk a poběžej. No a už se jakoby nevracet hnedka zpátky. No. Zkus tak jako nedosedat, jo? Klidně zůstaň, děj to teďka ve stehňáku. Víc najíždí dozadu, jo? Tohle bylo strašně vlastně. Ale dobrý. Ale furt nedosedej jakoby úplně. Ty dosedáš strašně jako, no brzo za prvý a za druhý docela jako stěžka, že si jako na toho koně nepočkáš. Najít si víc dozadu, tak super teď, jo? Takže tolik netočíš tak a teďka toč. Tak, stehňák. To je on, jo? Protože ten kůň mu chvilku trvá, než on se srovná zase do normálního tím skokem. A to je prostě, to ti končí nějak fakt zhruba tady. Jo. To je prostě ještě jeden celý kůň, on prostě potřebuje ještě jednou sebe, než on se jako srovná. Jo, takže v pořádku v ten moment nemůžeš bránit v pohybu. To je on. Jo? Beru. A pojď.
první hapaj, trošku rozjet. Trošku ti ujela holeň do zádu. Ty jdeš strašně, přejdi mi do kroku. Ty jdeš strašně úplně mimo toho koně. Pojď, trochu, ty si dělá, ještě nevíš. Trochu druhé povozotě, já budu chodit to. Ty jsi šla na ten skok ještě předtím, než jsem musela ten kůň. Zvedla jsi brzo a prostě si dělala tohle a potom čekala, že on to skočí. Jo, počkej si na to. Počkej si. Klidně můžeš si předtím sednout, jak to cítíš, toho pomůžu pořádně. Šla si zase brzo, protože ti to zaděl. Lepší, víš? Jo. A zase seď předtím, ať to prostě cítíš. Lepší. Půjdu. Jsi najela blbě, ale dobrý, nevadí. Najela si prostě blbě, já to nechám takhle na zemi. Pojď to zkusit znova, no? Ale zatáčej dřív, protože on to dozadu a pak se nestíháš vracet jakoby rovně na tu překážku, jo? Teď to bylo hezké. Přejdi do kroku, povolnu, a může to, jo, změň si směr, ale to trochu. Je úplně jinak než tvoje nohy, protože se podívej, kde jakoby ty nohy mám, jo? Takže neberte si ze mě příklad, děvče. Prej neberte se mě příklad. No, tak mě to sebe docela jako trochu brání z pohybu, víš co? Tady prostě mi to platí jako kráva, ale si tam nemyslela, kdy to bylo úplně jako v pohodě. Protože moje sedlo je na to jako dělaný. Tam seš, to takhle se dá normálně vysedávat, prosím. Je to nepříjemný jako tráva, jak pro mě, tak pro koně, že mě to jakoby tlačí dopředu, takže já musím silou jakoby se držet vzadu, ale jako dá se to. A když bych si stoupla, tak jako koukej, ne, já už budu. Ale tak huzat nebudu, on chudák vůbec to nechápe, jako to je, co jsem ti říkala zkruz, jako ať máš jinak to těžiště, víš, tak to je ona, když stoupnu, tak já jsem jakoby kvůli tomu sedlu vepředu, takže já prostě musím tu prdel dát dozadu a ty nohy dopředu, ať to vyrovnám a vlastně teďka stojím, mám těžiště jako ty, víš, ale prostě musím jako to takhle vyrovnávat. Že Maybeeka máme, jenom jsme ho vzali oklusat a okrokovat na jízdárnu, no necvalili jsme ani. A tady, teď jdeme na krokovou výšku. Veď Maybožky. Takže jsme na poli. Maybeek je extrémně hodnej. A půjdeme zase asi jenom krokem. Zorek se mi tady stavil na zadní lidi, ty vole. My jsme tady vyšli na to pole. A Zorek, jako by nic nedělal, tak byl docela naspídovaný. Já říkala, že teďka jako 4 dny spal, protože neměla moc čas. Protože byla na táboře. A on jako je, že v těch nejlepších letech, tak se mi tady stavil na zadní a jako chtěl skočit, no, ale jako dobrý, zvládla jsem. A teďka už je to dobrý, teďka už je v pohodě. Já jsem tady obsválela celý to pole vlastně. Dvakrát si ho dal. To pole a teďka už je hodné, jo. Ono to nejde vidět, ale ze předu je úplně jako spocený. Já už ho ani nenatlusnu. Jako nechci olympiádu, jsem si trochu spletla
světla města. No to jo, no. Lidi, nic z toho se nestalo, jdeme krokem. Nic z toho se nestalo. Určitě někdo tam budou držkovat. No jo, vodoštíhu, jasně, že bude hnát koně po poli. Tohle je momentálně nejrychlejší Zorkovo tempo, jakoby. Přesně. Ale Máme za sebou klus. Už před delší dobou. opravdu stalo tentokrát. Tentokrát jo, no. A můj biček je extrémně hodňoučkej. Jo, takhle rovně pořád. Nám to pak vede do toho kopce. My úplně jak tě viděl, tak on úplně běžíme. Už vlogiskuju. Jo. Panoramata tady. Já už se hrozně těším, až já tady mám nějaký Já jsem se lekla. Já se hrozně těším, jak budu zrušený, jak to chodí a jezdím a tak. Prosím tě. Oni, Tady tam je tolik ty nohy, ne. Ale oni budou komentovat trenérku, ne? Kamo, i to úplně jezdím, prostě to není jezdit, že mám vždycky volnám koně, to seš. No. Podrobně? Jo. Počkej, vole, až mě uvidíš, jestli řeknu semhle. To bude. To bude 101, ne? Kámo, to bude moc málo, to bude moc málo, to bude 238. Jdu za tak. Na rovince dáváme 486. Tady fakt to nejde. Jako si tamhle to pak taky vede na louku. Tam nahoru. Tady to pak nevede nikam. Někdy do hospody s koňma? Ne. Chceš někdy jet? Jo, klidně. Hej. Ale to bychom si vzali reflexní, jak nás jako vidí na silnici a všude. Aha. Tady když jdeme po louce, tak jako tady maximálně potkáme srnky. No to jo. Zajíce. Ale když bychom šli po tu silnici, tak bychom si vzali vesty Aha. a můžeme někam do hospody jakoby na to, na Limču. Tak, To bychom mohli, viď? no to jo. Tak až příště přijedu se, tak zjistím, nebo tak ty víš, že je tady nějaká hospoda, ne? Jako jo, no. Počká, to vypnu, až to tady neříkám. No, Až nevím, kde to. Pojď. Jo, pošli. Já to dám třeba do toho vlogu. Toto. Jsem málem zapomněla vlogiskovat normálně. A co? to můžeš vystříhat, tak to bude vtipný. A i jakoby, je to hezký, víš, ten trénink. Aha. Když to jmenuješ, nadáš tam nějaký ty hezký momenty, které ty natáčíš, aha. A jo. Počkej si, já tě jdu ujet. Nemůžej mi. Chudák mý bíček tady. Můžu na kusák? Tak počkej, já se ho dám na kratší. A můžeš. Jo, já jsem se musela dát na krátkou radši, kdyby. Já na kusák. Můžu? Jo. Zkusím v kroku ho udržet. Ale hele, dobrý jako. Já to dokluču za tebou. Super, mate. Jsme zpátky. Válendo. Tak a můžeš ji čistit. To je prachu. Co ty za rydy peš ty? Chceš tam nabít i ty? A jako klasicky já jsem opět zapomněla natočit konec videa. Máky teďkom odjíždí a zapomněla jsem to natočit s ní, takže to natáčím teďkom. Takže mi doufám, že se vám toto video líbilo. Budu ráda za like a odběr, sledujte Máky na Instagramu, budete ho mít v popisku videa. A já doufám, že se vám toto video líbilo a uvidíme se v dalším videu, tak zatím ahoj!